Každý má před sebou stejnou porci panáků. Myslím, že jich je, Lukáši, je jich 5. Je jich 5, ano. A Lukáš bude měřit čas. Začneme prvním. Lukáš měří, za jak dlouho to vypije. Takže já to prosím vás odstartuju. Lukáši, můžeme? Ještě chvíličku. Ještě se vydýchejte, připravte se. Bude to myslím náročné. Tak můžeme. 3, 2, 1. Osm vteřin. Co tak gratuluju? Ženský budou lepší. Tak soutěžící číslo 2 je připravený. Lukáši, jsi připravený taky? Tak 3, 2, 1. Vítěze. Pojď. Dělej! Takže 18 vteřin, je to tak? 18 vteřin. No to je ženská. Soutěžící číslo 3 je připravený. Lukáši, můžeme? 3, 2, 1. Přátelé, máme remízu. 18 vteřin. Takže dáme druhé kolo, holky, připravte se. Bude se jednat o jedno velké pivo. Vydýchejte se. Inge, pojď. Už se to chystá, už se to točí.